počkej, kam se stareš? No jak už jdu? Už jo? Tak pojď. Máš to zaplet. Ty vlastně si přemrdáme kompletně, že? Ne, jakože bych tě chtěl vyhazovat, jo? A čekaj, ty už si tam, nevěď. Už to je 5. No, jdi. Jdi už si tam, já už nebudu. To je nekonečný zvěd. Dobrý? Máš mi ukázat ty gumáky na nějaké? Jo, oni jsou v kancu, počkej. Očani, máte ty gumáky nějaké? Gumáky. Gumáky a broďáky možná vám jedny. Tam jsou pod stolem by měly být asi. A broďáky vem, ať to, kdyby tam bylo té vody víc. Já počítám, že tam dostala zapla, No? Kamera dostala zapla, víš, jak jsem za tím baterky, tak... Veme si jedny broďáky, kdyby náhodou. Máš plný průjezd, Františku. Broďáky jsou tady v jáku. Tak ti teda pěkně děkuju. Teda. Už dveře potom zavřít, jo? Vybuchni to, Káči? No? Vybuchni to? Jo. Lešení, do píče, podlážky tam mají všuný, vole, náhle. Čuráci. Daj mi si to toho. Kokoti. Přežilo se to? Já nevylezu. Eli! Eli! Bacha! Bacha! To jsou kokotí, vole, ale. To jsou, vole. Tak, vole, ty vystřelili. Naštěstí, že... Františku. No. Naštěstí, že tam máme ten dám na majáku. Kdo tam zavírá vrata? Tam je, no? Tak. No, ty, to je zbrojně nekonečné, jo. Hej, o to tam. Smrdá teď na 3 doby. Jak když ho holubou střelí, to je jak ti naši zedníci na firmě, kurva. To je víčo, všecko odpadne, druga na sleva. Jak když ho holubou střelí. Máš plný průjezd, No? No tam jo, ale lešením ne. Ještě je to skvělé obezralo, vole. No. A tak už ho pomalinku, ty jsi to potlačil, že? A natáčí, že? Mhm. To je natočené, ne? Je.
část, hoši. Nechte si vyspívat. Peťo, už máš nazimované? No. Já jsem ještě nazimoval, já říkám, že snad jeden pěkný víkend náběh. To asi nebude a už se tam značky do depozitu. Vyzvat to na zimu? Jo. To budu rozdělávat. To je jasné. Nechám vypalit kluče. A kluče musím ještě vyrádat dále. Kluče ještě nemáš, jak to klučky je? No je tady vůbec. Musíme trochu přeleštit. Já to chci vyměnit přes zimu, tak snad to podaří. No, takže dám to do roku, si to vystoupí. 5 měsíců ušetřím. No jasné. Máš kolik, 18, to máš 3 kopky. Ne, jasné, to 15 to měsíčně. No, ty vole, kolik ho platím. Já si tady 18 tovek, jo, No, já platím 2. jo? Kdyby to bylo vlastně, tak je to nutné. Ale něco. Já bych to dělal pryč, ale tohle to nádhero, jestli tam podaří. Uvidíme, kolik to je práce, nebo jak to je, to dopadne. Ještě to má přijel. To je strašné, je? Já jsem otvíral jen ty krátké. Vlastně to nemusíme dělat operační víc. Ty víš kam jet, jo? Jo. Co oni chcou po nás? Vypadá mi rád, že napadá nějaký za nima. Nemáme dala operační názví. Nemáme navezli, já? Oni ví. Že ví. Se ta hlavice je zase já píšu na ten sajce. Tam bude něco dolů. Tak pojďte. No, šep už nás dlouho jak svině. No, protože Roman, jak dělal rychlo na pojistníku, náš konec chtělo zařazovat, víš? Oni začíná přepuštět, tak jak za nich málo, tak to přepuštět bylo to už jak svině.
tam, no?